до цілу спокійний. Багато не тренував, але я думаю, що це буде дуже хороший матч. Так що відчуття з того, що перемога буде за мною. Матч? Якась тактика? Тактика буде такою швидкою, що щоб суперник не встигне навіть кліпнути очима. Так що я думаю, це буде цікаво. Як по-чеськи кажуть, будете займаві. Дякую. Вадим Мандриченко! Jaké máš pocity před zápasem? Jsem nervózní, haldý, dobře řežené, ale to je prostě před každým zápasem. Kdo není nervózní, tak, tak mu na tom nezáleží. A máš nějakou taktiku? Taktiku snad ani ne. Přemýšlel jsem nad různýma pozicema, do jakých to může jít. Vím, že je vyšší, má větší ruku, delší prsty. Co jsem koukal, tak bude i rychlejší. Takže spíš jsem se zamýšlel nad věcmi, jakým způsobem to zpomalit, zastavit a pracoval tam to dál. Nepředpokládám, že by byl já rychlejší na Ready Go. Takže zastavit a pracovat dál tam. Díky moc. Vítěz prvních Arm Rivals, prosím přivítejte, Josef Dimitry! Let's go! Trap!
Skóra je 5-1. Potles pro Borce!